He's hiding in the underground warehouse. Don't try to get away. He's the most dangerous one of all. Quetacola, the energizing drink with radioactive quanta extract. Quetacola, the drink for today's year. Be cool. Be here. Drink Quetacola. Happiness drink. Health. Abuse of Quetacola can lead to the early destruction of your brain cells. Pořádnou nakladačku. Pořádně naložil tak. 5 magických prstínků. Kolik mi ubral životu? Jenom 8. Nějaký mana lektvar, lektvar many. Jsem to trénoval, tak jsem nevyšel ze cviků z toho bojování už taky. Jsem tady předtím zapomněl tu kombo, kopa pod kopnutí přes, ta kombinace těch kopů. Tady krabice s ksajkama. Si pomoct s mým vyšetřováním. Zkusím nakrmit tu kopy. Jídlo pro kopy. Nejde použít, šerka už je nakrmená, no, koukáš. Teď to zkusím použít, to pro kopy. Šupnu to multiplán. Peněz. 316. Musím sejít na ten turnaj, jestli vydělat peníze nějaký. Když už jsem tady, jak se dám takový souboj.
To zopakuju ty komba všechny. Tak pojď. Takže stražení pěstí k zemi. Pěsté odkopnutí. Kop a ohnání se pěstí. To mě učení to nepoužívá. Dvojkop. Další dvojitý kop s otočkou. Zakončení kopovou otočkou. Hra na pěstí. Zakončení podkopnutí nohou. Pěsta kopy. Pěsta podkopnutí. Pěsta odkopnutí. Jdu za tu Anisu. A ještě se tam na třetí obtížnost.